Kapitola 21. Liška V tom se objevila Liška. Dobrý den, řekla. Dobrý den, zdvořilo odpověděl malý princ. Obrátil se, ale nic neviděl. Jsem tady, pod jabloní, řekl ten hlas. Kdo jsi? Zeptal se malý princ. Jsi hrozně hezká. Jsem Liška, řekla Liška. Pojď si se mnou hrát, navrhlý malý princ. Jsem smutný. Nemohu se s tebou hrát, namítla Liška. Nejsem ochočená. Tak promiň, řekl malý princ. Chvíli přemýšlel a pak dodal. Co to znamená ochočená? Ty nejsi zdejší, řekla Liška. Co tu hledáš? Hledám lidi, odvětil malý princ. Co znamená ochočená? Lidé, vysvětlovala Liška, mají pušky a loví zvířata. To je hrozně nepříjemné. Chovají také slepice. To je jejich velký zájem. Hledáš slepice? Ne, odpověděl malý princ. Hledám přítele. Co to znamená ochočená? Je to něco, na co se moc zapomíná, odpověděla Liška. Znamená to vytvořit pouta. Vytvořit pouta? Ovšem, řekla Liška, ty jsi zatím pro mě jen malý chlapec, podobný statisícům jiných malých chlapců. Nepotřebuji tě a ty mě také nepotřebuješ. Jsem pro tebe jen Liška, podobná statisícům Lišek, ale když si mě ochočíš, budeme potřebovat jeden druhého. Budeš pro mě jediným na světě a já pro tebe jedinou na světě. Začínám chápat, řekl malý princ. Znám jednu květinu. Myslím, že si mě ochočila. To je možné, dodala Liška. Na zemi je vidět včelicos. To není na zemi, řekl malý princ. Zdálo se, že to probudilo v Lišce zvědavost. Na jiné planetě? Ano. Jsou na té planetě lovci? Nejsou. Ach, to je zajímavé. A co slepice? Ani ty. Nic není dokonalé, povzdechla si liška. Eh, nic není dokonalé, povzdechla si liška. Potom se vrátila ke svému nápadu. Můj život je jednotvárný. Honím slepice a lidé honí mě. Všechny slepice jsou si navzájem podobné. A také lidé jsou si podobní. Trochu se proto nudím. Ale když si mě ochočíš, bude můj život jako by prozářen sluncem. Zvuk tvých kroků bude jiný než všechny ostatní. Ostatní kroky mě zaženou podzem, ale tvůj krok mě jako hudba vláká z doupěte. Podívej se, vidíš ta obelná pole? Nejím chléb, obilí nepotřebuji. Obelná pole mi nic nepřipomínají. A to je smutné, ale ty máš zlaté vlasy. Bude to opravdu skvělé, až si mě ochočíš. Zlaté obilí mi tě bude připomínat a já budu milovat šumění větru v obilí. Liška se odmlčela a dlouze se zadívala na malého prince. Prosím, ochoč si mě, řekla. Rád bych, odvětil malý princ, ale nemám moc času. Musím objevit přátelé a poznat spoustu věcí. Známe jen ty věci, které si ochotíme řekla Liška. Lidé nemají čas, aby něco poznávali. Kupují u obchodníků hotové věci. Ale přátelé nejsou na prodej. Takže nemají přátelé. Chceš-li přítele, ochoď si mě. Co mám dělat? Zeptal se malý princ. Musíš být hodně trpělivý, odpověděla Liška. Nejprve si sedni kousek ode mne. Na zem, do trávy. Já se na tebe budu po očku dívat, ale ty nic nebudeš říkat. Řeč je pramenem nedorozumění. Každý den si budeš moci sednout o kousek blíž. Druhý den přišel malý princ znovu. Bylo by lépe, kdybys přicházel po každé ve stejnou hodinu, řekla Liška. Přijdeš-li například ve čtyři hodiny odpoledne, již utří, budu šťastná. Čím víc čas pokročí, tím budu šťastnější. Ve čtyři hodiny budu už rozechvělá a neklidná. Objevím hodnotu štěstí. Ale když budeš přicházet v různou dobu, nikdy nebudu vědět, kdy se mám těšit na tvůj příchod. Je třeba zachovávat řád. Co je to řád? Zeptal se malý princ. I to je něco hodně zapomenutelného. Odpověděla liška. Řád je to, co odlišuje jeden den od druhého jednu hodinu od druhé. Moji lovci například zachovávají také řád. Každý čtvrtek chodí tančit s děvčaty z vesnice. Každý čtvrtek je tedy překrásný den. Ve čtvrtek tedy mohu jít na procházku až do vinice. Kdyby lovci tančili kdykoliv, všechny dny by se podobaly jeden druhému a já bych neměla vůbec prázdniny. Tak si malý princ ochočil lišku. Ale přiblížila se hodina odchodu. Asi budu plakat, stýskala se liška. To je tvá vina, řekl malý princ. Nechtěl jsem ti ublížit, ale ty jsi chtěla, abych si tě ochočil. Ovšem, odpověděla liška. Ale budeš plakat, namítl malý princ. Budu plakat, řekla liška. Tím nic nezískáš. Získám. Vzpomeň si na barvu obilí. A dodala. Kdy se podívat ještě jednou na růže? Pochopíš, že ta tvá je jediná na světě. Přideš mi dát s Bohem a já ti dám dárek, tajemství. Malý princ se odběhl podívat na růže. Vy se mé růži ani zdaleka nepodobáte. Vy ještě nic nejste, řekl jim. Nikdo si vás neochočil a vy jste si taky nikoho neochočili. Jste takové, jako byla má liška. Byla to jen liška. Podobná statisíců miných lišek, ale stále se s ní má přítelkyně a teď je pro mě jediná na světě. Růže byly celé zaražené. Jste sice krásné, ale jste prázdné, pokračoval malý princ. Není možné pro vás umřít. Pravda, o mé růže by si obyčejný kolendující pomyslel, že se vám podobá, ale ona jediná je důležitější než vy všechny. Protože jsem jí zaléval, dával jsem jí pod poklop, chránil jí zástěnou. Zabíjel jsem housenky, kromě těch dvou nebo tří, z nich vyrostou motýly. Poslouchal jsem, jak neříkala, jak se chlubila, nebo jak nikdy mlčela. Protože je to má růže. A vrátil se k lišce. S bohem, řekl. S bohem, řekla liška. Teď ti dám na cestu své tajemství. Je docela prostonké. Správně vidíme jen srdcem. Co je důležité, to oči nevidí. Co je důležité, to oči nevidí. Opakoval po ní malý princ, aby si to zapamatoval. A protože se své ruži tolik věnoval, je tvá ruže tak důležitá. A protože jsem se své ruži tolik věnoval, opakoval malý princ, aby si to zapamatoval. Lidé zapomněli tuto pravdu, řekla Liška. Ale ty na ní nesmíš zapomenout. Zůstáváš navždy odpovědným za to, co jsi k sobě připoutal? Jsi odpovědný za svou růži. Jsem odpovědný za svou růži. Opakoval si malý princ, aby si to zapamatoval. Kapitola 22. Výhybkář Dobrý den, pozdravil malý princ. Dobrý den, řekl výhybkář. Co tu děláš? Zeptal se malý princ. Třídím tu cestující, řekl výhybkář. Vypravuji vlaky a ty odváží některé napravo, jiné nalevo. A osvětlený rychlík, donící jako hrom, otřásl domem výhybkáře. Mají velice naspěch, řekl malý princ. Co hledají? To neví ani ten, co řídí lokomotivu, odpověděl výhybkář. A druhý osvětlený rychlík zaduněl opačným směrem. To už se vracejí? Zeptal se malý princ. To jsou zase jiní, řekl výhybkář. Co pak nebyli spokojeni tam, kde byli? Nikdy nejsme spokojeni tam, kde jsme, vysvětloval výhybkář. A jako hrom zaduněl třetí osvětlný rychlík. To jedou za těmi prvními cestujícími? zeptal se malý princ. Nejedou vůbec za ničím, odpověděl mu výhybkář. Ve vlaku spí nebo zívají. Jen děti mají nos přitisknutý na okna. Jedině děti ví, co hledají. Poznamenal malý princ. Ztrácejí čas pro hadrovou panenku. Panenka pro ně začne být nesmírně důležitá a když ji pak někdo vezme, pláčou. Mají štěstí dodal výhybkář. Kapitola 23. Obchodník. Dobrý den. Pozdravil malý princ. Dobrý den, řekl obchodník. Obchodník se znamenitými pilulkami proti žízni. Člověk polkne jednu týdně a nemusí už pít. Proč to prodáváš? Zeptal se malý princ. Je to velká úspora času, odpověděl obchodník. si to spočítali, ušetří to 53 minuty za týden. A co udělá s těmi 53 minutami za týden? Co kdo chce? Kdybych já měl 53 minuty na zbyt, pomyslel si malý princ. Došel bych si docela pomalu ke studánce. Kapitola 24. Bylo to už osmý den, co se mi na poušti porouchal motor. A když jsem poslouchal historii o obchodníkovi, vypil jsem poslední kapku své zásoby vody. Víš, řekl jsem malému princi, ty tvé vzpomínky jsou moc hezké, ale já jsem ještě neopravil letadlo, nemám už co pít a byl bych také šťastný, kdybych mohl jít docela pomaloučku ke studánce. Moje přítelkyně liška, řekl mi, už nejde o lišku. Proč? Protože umřeme žízní. Nepochopil, proč tak uvažuji, a odpověděl mi, je dobře, že jsme měli přítele, i když máme umřít. Já jsem hrozně rád, že jsem měl přítelkyně lišku. Neuvědomuje si nebezpečí, řekl jsem si. Nemá nikdy hlad ani žízeň. Stačí mu trocha slunce. Malý princ se na mě podíval a odpověděl na mou myšlenku. I já mám žízeň. Hledejme studnu. Mával jsem unaveně rukou. Je to nesmysl hledat studnu, kde si v nekonečné poušti. Přesto jsme se vydali na cestu. Když jsme už celé hodiny mlčky kráčeli, snesla se noc a začaly se rozsvěcovat hvězdy. Viděl jsem je jako ve snu, protože jsem ze žízně měl horečku, Slova malého prince mi tančila v mysli. Také má žízeň? Zeptal jsem se ho. Neodpověděl no mi na otázku. Řekl pouze. Voda může dělat dobře i srdci. Nerozuměl jsem, co tím chtěl říct. Ale mlčel jsem. Dobře jsem věděl, že se ho nesmím ptát. Byl unaven. Sedl si. Já si sedl vedle něho. Chvíli mlčel a pak ještě poznamenal. Vězdy jsou krásné protože je na nich květina, kterou není vidět. Jistě, řekl jsem a mlčky jsem pozoroval vlny písku ve svitu měsíce. Pouště krásná, dodal. Měl pravdu. Miloval jsem poušť. Usedneme na pískový přesyp. Nic nevidíme. Nic neslyšíme. A přece něco září v tichu. Pouště krásná právě tím, že někde skrývá studnu řekl malý princ. Byl jsem překvapen a najednou jsem pochopil to témné záření písku. Když jsem byl malý chlapec, bydlel jsem ve starobylém domě. Říkalo se, že v něm je zakopán poklad. Nikdy jej nikdo nedokázal objevit a možná jej ani nehledal, ale dodávalo to tomu domu jakési kouzlo. Můj dům skrýval ve svých hlubinách témství. Ano, odvětil se malému princi. Ať už je to dům, hvězdy nebo poušť. To, co je dělá krásnými, naše oči nevidí. Jsem rád, že souhlasí s mou liškou, řekl. Malý princ usínal a tak jsem ho vzal do náručí a vydal jsem se znovu na cestu. Byl jsem dojat. Měl jsem pocit, jako bych nesl křehký poklad. Zdálo se mi dokonce, že není na zemi nic křehčího. Ve svitu měsíce jsem pozoroval jeho bledé čelo zavřené oči, vlaci chvějící se ve větru a říkal jsem si, to, co tady vidím, je jen skořápka. To nejdůležitější naše oči nevidí. A jelikož se jeho pootevřené rty slabě usmívaly, řekl jsem si také, co mě nám spící malém princi tolik dojímá, je jeho věrnost květině. Ten obraz růže, který v něm září jako plamínek lampy. I když spí, a tušil jsem, že je ještě křehčí. Lampy musíme dobře chránit, stačí závan větru a lampa zhasne. A jak jsem tak kráčel, objevil jsem na úsvitu studnu. Kapitola 25. Studna Lidé se natlačí do rychlíku, řekl malý princ, ale potom už nevidí, co hledají. A tak se rozčilují a točí se kolem dokola. A dodal. Nestojí to za to. Studna, ke které jsme přišli, se nepodobala sářským studnám. Studny na sáře jsou pouhé jámy vyhloubené v písku. Tahle se podobala vesnické studni, ale nebyla tam žádná vesnice a myslel jsem, že se mi to jen zdá. To je zvláštní, řekl se malému princi. Všechno je připraveno, rumpál, vědro i pro vás. Zasmál se. Dotknul se provazu a otočil rumpálem. A rumpál zaskřípal jako stará korouhovička, když vítr dlouho spal. Slyšíš, řekl malý princ, probouzíme studnu a ona zpívá. Nechtěl jsem, aby se namáhal. Počkej, řekl jsem mu. Pro tebe je to příliš těžké. Pomalu jsem vytahoval vědro až k okraji. Postavil jsem je naroubení pěkně do rovnováhy. V uších mi stále zněl zpěv rumpálu a ve vodě, která se dosud chvěla, jsem viděl odraz chvějícího se slunce. Toužím po té vodě, řekl malý princ. Dej mi prosím napít. A teď v tu chvíli jsem pochopil, co hledal. Zvedl jsem vědro až k hortům. Byl se zavřenýma očima. Bylo to líbezné, jako sváteční den, ale tato voda nebyla jen tak obyčejná voda. Zrodila se z pochodu pod hvězdnou oblohou a z pálu rumpálu a z úsilí mých paží. Byla mému srdci milá jako nějaký dárek. Když jsem byl malý chlapec, svíčky na vánočním stromku a něha úsměvu, to vše dodávalo vždycky zvláštní záři tomu vánočnímu dárku, který jsem dostal. U vás lidé pěstují pět tisíc ruží v jedné zahradě, řekl malý princ. A přece tam nenalézají to, co hledají. Nenalézají, odpověděl jsem. A přesto by mohli najít, co hledají v jiné růži nebo kapce vody. Ano, odpověděl jsem. A malý princ dodal. Ale oči jsou slepé. Musíme hledat srdcem. Napil jsem se. Dobře se mi dýchalo. Písek má za úsvitu barvu medu. Radoval jsem se z té medové barvy. Proč jsem jen pocítil tíseň? Musíš dodržet svůj slib, řekl tichounce malý princ. A zase k si ke mně přisedl. Jaký slib? Víš, náhobek pro beránka. Jsem odpovědný za tu květinu. Vytáhl jsem z kapsy své náčrty. Malý princ se uviděl a zasmál se. Ty tvé baobaby vypadají jako hlávky zelí. A já na ně byl tak hrdý. A tvá liška, její uši, ty se trochu podobají růžkům, až jsou hrozně dlouhé. A znovu se zasmál. Jsi nespravedlivý. Neuměl jsem kreslit nic jiného než zavřené a otevřené hrozníše. Ale to bude dobré, řekl. Děti jsou chápavé. Nakresl jsem mu náhubek a když se mu ho podával, pocítil jsem bolest u srdce. Ty máš nějaké plány, které neznám. Neodpověděl mi, řekl. Víš, můj příchod na zemi, zítra bude jeho výročí. Chvilku mlčel a přitom ještě dodal. Spadl jsem nedaleko odtud a začervenal se. Znovu jsem pocítil, aniž jsem věděl, proč tu zvláštní bolest. Přesto mě napadla otázka. Takže to nebyla náhoda, že ses procházel tenkrát ráno, když jsem tě před týdnem poznal, jen tak sám na tisíce mil od všech obydlených krajů. Vracel se k místu, kam si spadl. Malý prince se opět červenal a báhavě jsem dodal. Snad kvůli tomu výročí? Malý princ se znovu začervenal. Nikdy neodpovídal na otázky. Ale když se někdo červená, znamená to ano. Vidíte? Ach, řekl jsem. Mám strach. Ale on odpověděl. Musíš teď pracovat. Musíš se vrátit ke svému stroji. Budu tady na tebe čekat. Vrať se zítra večer. Nijak mě to neuklidnilo. Vzpomněl jsem si na lišku. Člověk se vydává v nebezpečí, že bude trochu plakat, když se nechal ochočit. Kapitola 26. Odchod. Vedle studny stála stará, zbořená kamená zítka. Když jsem se druhý den večer vracel od své práce, Viděl jsem z dálky malého prince, jak sedí nahoře a slyšel jsem, jak říká: Tak ty si na to už nespomínáš? Tady to přece nebylo. Hlas mu zřejmě odpověděl, protože malý princ namítl: Ale ano, je to ten den, ale ne místo. Šel jsem dál ke zdi, ale nikoho jsem neviděl ani neslyšel. Malý princ zase někomu řekl: Uvidíš, kde začíná v písku moje stopa, tam mě čekej, budu tam dnes v noci. Byl jsem jen už 20 metrů od zdi a stále jsem nikoho neviděl. Po chvíli mlčení malý princ ještě dodal. Máš dobrý jed? Jsi si jist, že mě nenecháš dlouho trpět? Zastavil jsem se. Srdce mi sevřelo. A stále jsem ještě nechápal. A teď jdi pryč, řekl. Já chci zase dolů. Podíval jsem se dolů ke zdi a vyskočil jsem. Proti malému princi se tam zvedal jeden z těch žlutých hadů, které vás asi v půl minutě zprovodí ze světa. Sáhl jsem do kapsy pro revolver a rozběhl jsem se. Ale had, jenž mi zaslechl, vklouzl tiše do písku, jako když opadá tryskající prmen a bez velkého spěchu se protrahl mezi kameny. Zanechávaj za sebou lehký kovový šelest. Dobil jsem ke zdi právě včas abych ji zachytil do náruče svého malého prince, bledého jako sníh. Co to znamená? Ty si teď dáváš do řeči z hady? Sundal jsem mu zlatavě žlutý šátek, který vyšně nosil na krku. Svažil se mu spánky a dal se mu napít. Neodvažoval jsem se ho už na nic ptát. Vážně se na mě díval a objel mě kolem krku. Cítil jsem, že jeho srdce tluče jako srdíčko postřeleného umírajícího králíčka. Řekl mi, jsem rád, že jsi přišel na to, co tvému stroji chybí. Budeš se moc vrátit domů. Jak to víš? Právě jsem mu přicházel oznámit, že se mi práce podařila. Neodpověděl na mu otázku, ale dodal. já se dnes vrátím domů. Potom smutně připojil. Mám to mnohem dál a mnohem těžší. Cítil jsem, že se něco děje. Tiskl jsem ho v náruči jako malé dítě ale přesto se mi zdálo, že klouže někam dolů do propasti a já nemohu nic udělat, abych ho zadržel. Jeho pohled byl vážný, zahleděný do veliké dálky. Mám od tebe beránka, mám bědínku pro toho beránka a náhubek. Teskně se usmál. Dlouho jsem čekal. Viděl jsem, jak se mu krev pomalu vrací do žil. Ty jsi měl strach? Měl strach, ale lehonce se zasmál dnes večer se budu bát ještě mnohem víc. Znovu mě zamrazilo pocitem něčeho neodvolatelného. No Uvědomil jsem si, jak by bylo hrozné, kdybych už nikdy neslyšel ten jeho smích. Byl mi studánkou v poušti. Chci ti ještě slyšet se smát. Malý princ mi však řekl. Dnes noci to bude rok. Má hvězda bude právě nad místem, kam jsem loni spadl. Řekni mi, že to byl zlý sen, to s tím hadem, se schůzkou a hvězdou. No, odpověděl mi na otázku. Pravil: Nikdy nevidíme to, co je důležité. Jistě, je to jako s tou květinou. Miluješ květinu, která vyrostla na nějaké hvězdě. Rád se v noci díváš na nebe. Všechny hvězdy rozkvětají květinami. Ovšem, je to jako s tou vodou. Ta, která jsi mi dal napít. Byla jako hudba. Vyluzovali rumpál i pro vás. Vzpomínáš? Byla tak dobrá. Ovšem, v noci se budeš dívat na hvězdy. Ta moje je příliš malá, abych ti mohl ukázat. Je to tak lepší. Má hvězdička pro tebe bude jednou z mnoha hvězd. Budeš tedy mít rád pozorovat všechny hvězdy. Všechny budou tvými přítelkyněmi. A pak ti dám dárek. A znovu se usmál. Ach, človíčku, tak rád slyším tvůj smích. Právě to bude můj dárek. Bude to jako s tou vodou. Co ti myslíš? Lidé mají své hvězdy, jenže ty nejsou stejné. Těm, kdo cestují, jsou průvodci. Pro druhé nejsou ničím než malými světýlky. Pro jiné, pro věce, znamenají problémy. Pro mého podnikatele byli zlatem, ale všechny hvězdy mlčí. A ty budeš mít hvězdy, jaké nikdo nemá. Jak to myslíš? Já budu na jedné z nich bytlet. Budu se na jedné z nich smát. A až se podíváš noci na oblohu, bude to pro tebe, jako by se smály všechny hvězdy. Budeš mít hvězdy, které se umění smát. A znovu se zasmál. Až se utěšíš, budeš rád, že jsi mě poznal. Budeš stále mým přítelem. Budeš mít chuť se smát se mnou. A když někdy otevřeš okno, jen tak pro radost, tví přátelé se budou divit. A ještě uslyšíš se smát při pohledu na nebe řekneš jim, vězdy mě vždycky rozesmějí. Budou si myslet, že se zbláznil. Vědou ti tak pěkný kousek. A opět se zasmál. Bude to, jako bych ti tam místo tisíce hvězd dal tisíce rolníček, které se umějí smát. A znovu se zasmál. Potom zvážnil. Ale dnes v noci sem nechoď. Neuhnu se od tebe. Budu vypadat, jako by mě něco bolelo. Trochu, jako bych umíral. Nechci, abys to viděl. Nestojí to za to. Neuhnu se od tebe. Jemu to však dělalo starost. Víš, taky kvůli tomu hadovi. Tebe nesmí ušknout. Hadi jsou zlí. Mohou ušknout jen tak pro potěšení. Nehnu se od tebe. Něco ho uklidnilo. Pravda, na druhé ušknutí už nemá jet. Neviděl jsem, kdy se vydal na cestu. Když jsem ho konečně dohonil, Šel rychlým odhodlaným krokem. Prohodil jen. Ach, ty jsi tady. A vzal mě za ruku. A znovu se znepokojil. Neudělal dobře. Zármou je to. Budu vypadat jako mrtvý, ale nebude to pravda. Mlčel jsem. Víš, je to příliš daleko. Nemůžu sebou vzít tohle tělo. Je moc těžké. Mlčel jsem. Bude jako stará opuštěná skořápka. Staré skořápky nejsou nic smutného. Mlčel jsem. Poklesl trochu na mysli. Zkusil to však znovu. Víš, bude to pěkné. Také se budu dívat na hvězdy. Všechny budou studny se zrezivilým rumpálem. Všechny mi budou dávat pít. Mlčel jsem. Bude to hezké. Ty budeš mít 500 milionů rolníček, já 500 milionů studní a také se odmlčel, protože plakal. Tady to je, nech mě jít kousek samotného. Posadil se, protože měl strach. A dodal ještě. Víš, moje květina, jsem za ní zodpovědný. Je tak slaboučka a tak hloupoučka. Má jen čtyři maličké trny, aby ji chránili proti světu. Sedl jsem si, neměl jsem už sílu stát řekl. Tak, to je všechno. Ještě trochu zaváhal, potom vstal, udělal krok, nebyl jsem schopen se pohnout. U jeho kotníku se jen zablesklo co si žlutého. Malý princ na okamžik znehybnil, nevykřikl, klesl pomalu, jako když padá strom. Byl tam písek, ani slyšet to nebylo. Kapitola 27. Spomínka. Dnes je tomu jistě už 6 let. Ještě nikdy jsem tu příhodu nikomu nevyprávěl. Když jsem se znovu schrlil s kamarády, byli velice rádi, že mě vidí živého. Já byl však smutný, ale říkal jsem jim: To je jen únava. Nyní jsem to už trošku utěšil. Totiž ne docela. Ale vím dobře, že můj malý princ se vrátil na svou planetu neboť za svítání se jeho tělo už nenašel. Nebylo tak těžké. Rád naslouchám za noci hvězda. Je to jako 500 milionů rolníček. Ale víte, není tu něco v pořádku. K náhubku, který se malému princi nakreslil, jsem zapomněl připojit řemínek. Nikdy ho asi nemohl Beránkovi připnout. V takových chvílích si říkám, co pak se asi na jeho planetě přihodilo. Je možné, že beránek spásl květinu. Dnes si však pomyslím, to jistě ne. Malý princ jí přece dává každou noc pod skleněný poklop a beránka si dobře hlídá. A jsem šťastný a všechny hvězdy se tiše smějí. Pak si zase říkám, někdy je člověk roztržitý a hned se stane neštěstí. Jednou večer možná malý princ zapomněl na skleněný poklop nebo se beránek za noci tiše vykradl a všechny rolničky se změní v slzy. V tom je velká záhada. Pro mne, stejně jako pro vás, kteří máte malého prince rádi, nebude vesmír stejný, pokud někde nějaký beránek, kterého neznáte, spásl nebo nespásl růži. Podívejte se na nebe a ptejte se, spásl nebo nespásl beránek květinu. Uvidíte, jak se hned všechno změní a žádný dospělý nikdy nepochopí, že je to tak důležité.